Nefouká, nefouká, ale tyhle nějak se nedaří, tyhle. Nahrávám, ale tyhle nejde to vysílat nějak, tyhle. Ne, tak jako ono to, jako záznam bude, já ho tam nahraju jako zpětně, hned potom, víš, tak to snad by ne to, ale tyhle. Ještě jsem si to při dorostu připravil všechno, tyhle to a... Tyhle 3-2 padly, ne. No, 2-1 vedli, asi v 77, 78 dostali dva góly. Cože? To? Tak jo. Místo poklada. Já myslím, že kdyby nemohl, tak že by nešel takhle brzo, nebo by nešel. Tam bývám, tam hezky vypůvám.
Jdeme, jdeme, mluvíme.
Pojď!
Přijdeme, vole, pojď, jdeme, pojď! Uj, proti! Pojď, pojď, nemáš nikoho, To bylo jednoznačně venku. Děkujem, pane rozhodčí, výborně. Zase si to postral teď, ty vole. Pískal si dobře a... Jeden, dopovědět. To nebyl ani omylem!
Ani omylem! Go, go, go!
Yeah.